V rámci natáčení 6. expresu letošního roku jsme zavítali na kontrolu modernizace mostu Inteligence. Na něj by se měly vlaky vrátit v červenci na jednu kolej a na podzim potom na obě. Do té doby ale určitě stihneme dnešní expres. Dopravce RegioJet již podruhé oznámil, že prodlouží svůj noční vlak Praha-Košice až do ukrajinského Čopu. Tentokrát jako termín zahájení udává 27. březen. Nyní jsou v prodeji i jízdenky. Cesta z Prahy do Čopu začíná na 459 korunách za sedačku a 740 za lůžko. Dodejme ještě, že půjde o první zcela komerční linku mezi Evropskou unií a Ukrajinou. V budoucnu by RegioJet chtěl linku prodloužit až do Mukačeva. Mimo to RegioJet od 4. dubna přidává 4 páry spojů mezi Budapeští a Vídní. Představenstvo pražského dopravního podniku zrušilo výběr vítěze stavby druhého úseku metra D. Hodnotící komise tak bude znovu posuzovat původně vítěznou nabídku sdružení firem vedeného společností Subtera. Tendr u antimonopolního úřadu napadlo kvůli údajným chybám v referencích vítěze soutěže, tedy sdružení POR, Vánci a Marty, které dopravní podnik z tendru vyloučil. Při ověřování referencí se pražský dopravce dostal do situace, kdy žádný z účastníků tendru není schopen jednoznačně prokázat části referencí napadených u antimonopolního úřadu. Proto představenstvo výběr zrušilo. Pojďme se teď podívat, jak to vypadá v místě, kde by měla stát jedna ze stanic druhého úseku metra. Zrovna se nacházíme u nemocnice Krč, kde má v budoucnu také vyrůst stanice metra D. A jak vidíte za mnou, některé práce tady už začaly. Ovšem, jak jste slyšeli teďka v Expressu, stále není jasné, kdo tuto stavbu postaví, ačkoliv se zde už objevila informační cedule. Vedení dopravního podniku trvá na tom, že podnik postupoval podle zákona o zadávání veřejných zakázek s péčí řádného hospodáře a dokonce, že si nabídky a informace v nich prověřoval nad rámec vlastních povinností. Rada hlavního města Prahy schválila zadání projektové přípravy nové tramvajové tratě nádraží Modřany – Komořany. Tramvajová trať povede od stávající zastávky nádraží Modřany nejprve podél Komořanské ulice přes zastávky Modřanský cukrovar a Komořanské laguny, za níž překlene Cholupický potok a přiblíží se k železniční trati, kde se napojí na těleso bývalé železniční vlečky, na které vznikne nová zastávka nad Teplárnou. Zastávka Komořany bude situována severně od dnešního obratiště autobusů a konečná nové Komořany bude ještě o poznání východněji v budoucí nové zástavbě. Celková délka tratě, včetně koncové smyčky, je 2,6 km. Odhad celkových nákladů na přípravu a realizaci činí 700 milionů korun. Předpoklad zahájení výstavby je v roce 2027. A u tramvají ještě zůstaneme. Moravskoslezský kraj pokračuje v přípravě návratu tramvají na Karvinsko. Vypsal veřejnou zakázku na vypracování dopravního modelu stavby. Vypracován bude pro plánovanou páteřní tramvajovou trať z Ostravy do Karviné přes Rychvald a Orlovou, ve které se má později napojit odbočka na Havířov. Podle kraje je zpracování multimodálního modelu zapotřebí pro kvalitní posouzení navrhovaného řešení. Předpokládaná hodnota zakázky je 661 tisíc korun a nabídky lze podávat do 3. dubna. Již teď však vyplývají na povrch změny oproti původním plánům. Z technické zprávy například vyplývá, že původně měla být trasa na území Ostravy vedená Heřmanicemi se zaústěním v přívozu. Aktuálně se však počítá s jejím zaústěním do dopravní cesty dopravního podniku města Ostravy v oblasti Hranečníku. V sobotu 23. března na své trasy vyráží sezónní víkendové turistické linky. Těšit se můžete opět na Český raj do Turnova, Kokořínský rychlík do Mšena, Lužickohorský rychlík do Mikulášovic, cyklohráček do Slaného, cyklobrdy do Blatné a vlak Posázaví do Zruče nad Sázavou. Oproti minulé sezóně pojede rakovnický rychlík jen do Rakovníka. Sobotní posázavský motoráček se mění na brdský do Dobříše a nedělní se prodlužuje do Čerčan. Na všech těchto spojích samozřejmě platí běžné tarify. Turistická sezóna končí 28. října. Pražská integrovaná doprava právě vydává průvodce turistickými linkami své sítě. Najdete v něm tipy na výlety v Praze a ve Středočeském kraji. V brožuře na vás čeká 150 různých míst s trasami a jízdními řády. Průvodce bude k dostání v infocentrech Pražské integrované dopravy a dopravního podniku hlavního města Prahy. Samozřejmě také na pokladnách Českých drah a ve vybraných středočeských infocentrech. Lze si ji také stáhnout i v internetové podobě.
Správa železnice o krok blíže stavbě nového odstavného nádraží v lokalitě Maletova v Pražské Libni. Ministerstvo životního prostředí dalo stavbě zelenou, když v závěru zjišťovacího řízení konstatovalo, že nemůže mít významný vliv na životní prostředí. Nové nádraží Maletova bude určeno pro regionální a konvenční dálkovou dopravu. Počítá s odstavováním až 9 souprav na jednou. Stavba by měla začít v únoru příštího roku. Hotovo má být potom v březnu roku 2027. Podle zprávy železnic jde o jedinou vhodnou lokalitu pro odstavování vlaků severně od hlavního nádraží. Ústí nad Labem končí jedna velká trolejbusová éra. Trolejbusy řady 15R totiž dožívají své poslední dny. Ústí nad Labem se postupně stalo největším provozovatelem trolejbusu Škoda 15R, respektive 15RM na světě. Přímo z výroby se v letech 1989 až 2003 zamířilo 66 vozů, z toho 11 modernější verzi 15RM. Vyřazení posledních vozů umožnil nákup trolejbusu Škoda 27TR. Finální rozlučková jízda by měla proběhnout v neděli 24.3. Pražský náměstek pro dopravu Zdeněk Hřib, podle jeho slov, cituji, vyráží do boje s přebujelou změtí dopravních značek. Dále uvádí, že v současné době se bohužel značky často stávají zbytečnými překážkami pro pohyb chodců. Třeba když jsou nevhodně situované, či je jich dokonce mnoho na jednom sloupku. Nechává tak zpracovat manuál pro to, jak značky umisťovat do městského prostoru, aby příliš nerušily a překážely co nejméně. Na samotný výsledek si sice budeme muset ještě počkat, nicméně na svých sociálních sítích prezentoval již konkrétní příklad. Ten ale čelí kritice, například od novináře Janka Rubeše, který se tématikou zabývá dlouhodobě. Upozorňuje na to, že uváděný příklad již dnes neexistuje a že značka byla přesunuta z jednoho sloupku na zcela nový, navíc do míst, které zakrývá vegetace. S dopravními omezeními stále musíme počítat na Libeňském i Barandovském mostě. Do toho probíhají i krátkodobá omezení, zvláště v tramvajové síti. Za týden skončí i plánovaná jarní revize lanovky na Petřín. Již od úterý nedojedete tramvají ke Kobylské vozovně a na Velikonoce nás opět čeká výluka na lince metra C. A to je z dnešní kontroly stavby tady na Mostě inteligence všechno. Vy nám zatím můžete do komentářů napsat, které místo máme za 14 dní v dalším Expressu provést expresní inspekcí.